Dobrý den, budeme se dnes zabývat třífázovou soustavou. My jsme se zatím stále zaobírali pouze jednofázovým napětím, sinusovým. Okamžitou hodnotu jsme si popsali tedy jako U max krát sinus omega t plus minus fi, kde fi je počáteční fázový posun. Rozkládali jsme si vlastně pohyb toho fázoru po kružnici na funkci sinus. Když si vzpomenete, dělali jsme to na milimetrový papír a docela vám to šlo, docela se vám to povedlo. Tak a jak teď dosáhneme toho, abychom měli tři napětí? Když vznikalo jedno napětí, říkali jsme si, že buď to napětí může vznikat transformací, to znamená, že máme nehybnou cívku a pohybuje se v čase nebo mění se v čase magnetické pole. Druhá možnost byla, že magnetické pole je stálé, ale pohybuje se v něm vodič nebo tedy ta cívka. Třífázové napětí, když chceme, no tak budeme potřebovat tři cívky, takže já jsem si tady připravila obrázek alternátoru, což je vlastně stroj, ve kterém vzniká třífázové napětí nebo vyrábí se. Je to tedy třífázový alternátor. Je to točivý stroj, takže má část stabilní neboli stator. Na tom statoru budeme mít v tomto případě tři cívky. Nejenom jednu, když jsme vyráběli jednofázové napětí. Tady chceme tři napětí, tak tři cívky. Ty fáze u strojů se obvykle označují písmenky U, V a dvojité V. Já jsem si to vždycky nakreslila, jak proud přichází tedy tímto směrem a tady jde zase směrem za tabuli. Vzpomeňte si na to značení, takže si označím, tady bude U1, U2. Druhou fázi mám červeně, takže V1, V2 a třetí fázi mám zeleně, takže dvojité V1, dvojité V2. No a aby to bylo souměrné, tak ty cívky budou posunuté o 360 děleno třemi, což je 120 stupňů. Takže tady bude 120 stupňů a protože se spožďuje, tak minus 120 stupňů. A kdybych to chtěla vyjádřit v radiánech, tak to jsou 2/3 pi, že jo? A zase minus 2/3 pi. No a fáze dvojité V je posunuta ještě jednou o těch dalších 120, takže minus 240 stupňů a nebo tedy by to bylo minus 4/3 pi. Tak, to je tedy stator. Pak má ten alternátor točivou část, což je rotor, protože rotuje. No a rotor se otáčí nějakou rychlostí, tedy otáčkami, které obvykle označujeme N. Rotor má póly severní, jižní, takže ten nám tam vlastně vytváří tu změnu magnetického pole. My už jsme tady o tom mluvili, že počet pólových dvojic, tedy pólpárů, souvisí s rychlostí otáčení a s frekvencí, kterou bude mít to vyrobené napětí. Otáčky obvykle udáváme za minutu, takže pak tady máme vztah pro otáčky je 60F děleno P, kde P je počet pólových dvojic. Pozor, pólových dvojic, ne pólů. Takže vidíte, že v tom mém případě já tady mám dva póly, tudíž jednu pólovou dvojici. Takhle se konstruují alternátory pro ty velké elektrárny. A potom, když bychom si spočítali, tak určitě si sami umíte spočítat, když budeme mít frekvenci 50,
tak 60 krát 50 lomeno jednou je 3000 otáček za minutu, mají obvykle tyhle ty stroje. Tak a teď se posuneme zase k těm našim průběhům. Zrovna tak, jako jsem měla tam ty cívky posunuté, tak si tady posunu ten fázor napětí, takže tady budu mít napětí fáze fáze napětí fáze V, U, V. Je posunutý tedy o těch minus 120 stupňů, což jsou minus 2/3 pi. No a jak tedy zkonstruujeme jeho sinusový průběh, tak vidíte, že bude začínat někde zde. Maxima dosáhne tady, když urazí tuhletu vzdálenost, tenhle úhel. Když tady mám 90, tak tohle musí být 30, že jo? Takže maximum budu mít tady v pi šestin. No a nulou bude procházet právě v těch 2/3 pi. Druhé maximum bude dosahovat v tomto bodě, zase když přičtu k těm 2/3 nebo 2/3 pi, když přičtu pi půl. No a takto tedy bychom mohli zkonstruovat celý sinusový průběh fáze napětí fáze V. No a můžu tedy popsat okamžitou hodnotu. Zase to bude u max, to je stále stejné, pokud máme souměrnou soustavu, krát sinus, a teď to budu mít omega t plus minus fi a k tomu dám ty minus 2/3 pi. Můžeme jít na třetí fázi, dvojité V. Ta je posunutá ještě zase o dalších 120. Takže dejme tomu, když to udělám přibližně, nemám tady úhloměr, u dvojité V. Takže vidíte, že v okamžiku nula je zde do maxima, se dostane tedy takto, naznačím si, bude vypadat to posunutí, posunutý průběh takto. Otáčíme takhle stále, kladný směr otáčení je tento, takže tenhle fázor se začíná otáčet takto. Takže tady v pi třetin se dostane do nuly. Když k tomu přičteme pi půl, pi třetin a pi půl je 5/6 pi, takže tady se dostane do maxima. A takto tedy můžeme pokračovat dál. Jeho okamžitou hodnotu můžeme vyjádřit zase z té amplitudy krát sinus omega t plus minus fi, to je to základní. A teď od toho odečteme 4/3 pi. Takže tady máme potom fázový posun minus 4/3 pi. Tak, teď jsme si vlastně popsali okamžité hodnoty všech tří fází, nebo napětí všech tří fází. Když se podíváte na ty průběhy, tak vidíte například v tomto bodě, kde dosahuje fáze V, fáze U, ta první fáze maxima, což je pi půl, tak
obě ta zbývající fázová napětí dosahují stejné hodnoty. A když bychom sečetli vždycky okamžité hodnoty v každém tom okamžiku, tak musíme dostat nulu. Takže u fáze U plus UV plus U dvojité V se vždycky rovná nule v každém okamžiku. Můžeme si tohleto popsat nebo nakreslit i fázorový diagram. Velice jednoduše, tady začnu tou fází U. Vy ho vlastně vidíte už tamhle. Fáze V je posunutá o těch 120 minus 120 a fáze dvojité V je posunutá o minus 240. No a kdybychom si teď udělali vektorový součet těchto tří napětí, tak podívejte se, já to udělám červeně, tak tady k tomu přičtu napětí UV a ještě napětí U dvojité V a jsem v nule. Takže platí to i pro fázory U s indexem U plus U fáze V plus U fáze dvojité V se rovná nula. I v časových vektorech. Tak, když jsme tohleto kreslili, tak viděli jste, že i já jsem tady s tím měla trošku problém a kreslila jsem to už po několikrát, takže teď vás naučím, jak to nakreslit velice jednoduše, to třífázové napětí. Připravím si tady takhle soustavu takovýhle klikatých čar. A teď tady jenom doplním obloučky. Tak, tady také. No a vidíte, že už se budeme blížit sínu. Takže tohleto je to nejzákladnější. Tady vlastně začínáme z okamžiku nula. Tady mám napětí fáze U. Teď, když si vzpomenete, jak jsme vlastně kreslili napětí té druhé fáze, tak to začínalo někde tady, že jo? Takže to by bylo tohle, druhá fáze U, V. No a třetí fáze, ta nám začínala někde tady nahoře, takže tady bychom nakreslili napětí třetí fáze. No a vidíte, že takhle velice jednoduše, bez nějakého odpočítávání dílečků, jsme si nakreslili průběh třífázového napětí.